Čau lidi, vítám vás u mého prvního let's play. Jsme tady v Minecraftu a bude to survival test, ale... No... A první věc, co je v Minecraftu, jít nakácet dřevo, samozřejmě. Tak. Tam tady nahoře nám čouhá skóre. A to nám říká, kolik jsme zabili příšery. Když zabijeme příšery, no tak budeme mít. A tady na nás kouká pavouček. Fuj, pavouku. No a máme zase skóre. Což je dobrý a suprový. Au. Copak chtělo by to houbičky hnědý. Oh, to je hranice. Tady hranice je, to je hranice světa, která nám barikáduje, že tam už nemůžeme jít. Takže, hele, kytičky. Zlato! Hnedka v prvním dílu, hezky. Chci nakácet zlato, teda natěžit zlato, já už si to pletu. Tedy těžím zlato, což je suprový. Máme hezky zlatý bloky, což je dobrý. A koupil jsem si mikrofon, což je dobrá věc. Tak. Zlato, budeme mít dům někde tady. Takže šup, šup. Tak. Jo, takže tady budeme mít dům, ale ještě nám nevystačilo. Takže jsme teďka natěžili kámen. Tady budeme mít takový krásný okýnko na vodu. No, no, a co je novýho? Jsou prázdniny. Což je super, úplně super, na maximum super. Ha. A takže dotěžíme tohleto zlato a půjdeme zabíjet nějaký příšery a sehnávat houby, což je jídlo. Ale hnědé. Tak červený by nám naopak ubírali životy. A to nechcem. Tady videa budu dávat někdy ráno, protože jsou dlouhý a my máme pomalej internet, takže to tam budeme zasávat sice dlouho, ale třeba ráno. O víkendu to tam můžu dát. Omlouvám se za ty lagy, protože Minecraft alfa anebo beta, spíš jenom alfa, hodně laguje. Tak doděláme střechu. Tady si budeme ničit. Takže máme svůj první domeček. Tak, mrkneme se hnedka kolem sebe. Okolí je čistý. Tedy tady si dáme línu jako ten výhled, no. No a to je už fakt suprový, že mám ten mikrofon. Takže my jsme teďka udělali zlato a teďka budeme si udělat ještě hezkou podlahu. Tedy tohle si hezky zakryjem. Třeba dřevemi. Tak sem si zničíme tohle. Tohle, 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 tohle. Vezmeme si zase to hezké zlato. A uděláme si z toho zlata podlahu. Je tady samozřejmě i železo, ale je blbý, že já kouknu, o co to,
má znamenat? Fuj. Tak a tento díl by bylo pro dnešek všechno. Čau. A dejte palec nahoru, odebírejte. Čau.